Retro. Já jsem. To je asi dobrý. Ty f*** to bys zkusil, káma. Tak si dám. Halo! Nedávej to! Ty jsi zvěl ten ve třídě, víš jak moje 40. Já vole, kdybych byl s tebou ve třídě, dosáš takovou šikáru. Ty f***. Chadwell, to je 22, vy idioti, no 23 je odejde. To je starý z*****. Já vám může už odejít z pokličku. Tvůj ocel s***. Co tam zase dělá? Dík, jak si chodík. Čau, Káši. Neviděli jste, že ten týpek ve Steamy vám může dát skara? Hej, ne, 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 ne. Hej, mu se hra, chceš prostě. Ty na mě. A kde se? Když to nám můžeš dát, tak chceš prostě. Ty se třeba mají dost popro. Takže je na mě. Dík, Henry. Tady, a nejsou tady. Retro, nemůžeš platit sociálně. Kámo, platí se i zdravotní, i sociální. To zdravotní, jo. I sociální. Tady, tady letí, zlobe víc. Oni! Krakle! Porazit na! Gutmann, jsi worst. Prosím! Dej mi to! Hej, dík, jak si to zagifte, co badí moc. Na to tady biga, hej. Crafty. Da. Crafty. Maru. Halo, to co mě je za loot? Nik jak si kuza gifta caba, dík mo... Ježiš, to je p***. Nik za gifta caba. Bohužel se do toho, který nepoužívá, na počítač. Já jsem to chtěl zkusit. Musel by to rád někdo jiný než ty nebo Henry. Takže pan dík, šepe, dík. Ne, ty jsi zlobe Alešku. Alešku, vystup si. Tady jsou. Alešku, vystup se. Já mám zlatý Oscara. To můžete mít. Já pednu na high. Zastav pod tím build fightem. Ne, nepodkopávaj to. Nepodkopávej! Prosím, ať mám killy. 26 vibe. Cracklay. Kill. Kámo, dobrý, já jenom hrát. 20. A kde je můj loot? Jo! Ty dostal 60, vy k***ň, Cracklay. Tak Retro zase tady vymýšlí bátorky. Dík za ty sabi, dík, dík, dík. Byla kreklá, halo. No, dostal 60, no. Jo, ty malý z***, to tak. Buď vende, ty jsi mu dostal a dal 20. Kde no, však já. Tamhle, tamhle, tamhle. To je někdo jiný, ale. To je jedno. To, co jsem zarobil. Já tam jdu. Au, co je? Kamo, halo, spravě mě. Stop, běž mu do boxu. Co? Machá se mnou, ty kok! Retro ve stěle si chceš. Ne, dělej, dělej. Dělej, dělej! Violeta? No? Dej M-ko. Nebo až pak, počkej. U nás a podívej se doleva. Kámo, ježiš, jsi tak cringe. No, tak to bylo mega funny, haha. To jak zrušil, ne, omylem. Ty p***, já se těším, až já omylem na rozdám zuby všechny zdrží. Krokoj, má jedno, ten no skin pojebanej, tu tam. Já rašu tu za pojet light, vole, že jo. Retro máš jeden kill, kill check, IQ check. Já jsem dostal od toho. Ten nouskin má jedno. Pozor Retro. Ten nouskin má... To 18? No, za rok. Ha! Triple link dostal, jebera. Samozřejmě. No chápu, koho fightíte. A už ho vidím. Halo! 130 minus. Kamo mají jedno. No už tady je ten vír. On se letěl, on uletěl, tady je někdo. Nice, mě spravuje ten od vás, ale. Jo, samozřejmě. Odkryt jako.
Nevím, ale někdo od vás nespravuje. Letí na mě, letí na mě, letí na mě, letí na mě, krekli. V tom víru je krek, v tom víru 32. Kámo. Kámo, ježiš, je net, kámo, jsem jsem rozehranej vůbec. Nice. Jo, to je dozadu, dozadu. Pojď mu zhledu, pojď k nám. On se tam fejtuje. Nice, zase. Zvedej, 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 zvedej. Vyletku, zvedej. To? Proč já zase to byla? Na mě se ale retro, takže. Je to 12-9 pro Vitality. Halo, nice, já mu to nezrobíš, tak to se no spíš. Tak sebe má každý totiž prdel, že jo? Tady týpce, týpce, týpce. Ve víru, ve víru, ve víru. Kreklej. Skoro. Pracuje se na tom už. Okay. No, jsem fullboxed. Editor! Na brýžu. Siren cracked? Jsem na hangru, jsem na hangru, jo? Já. Já tady mám tak 10 FPS, lidi tady se nedá hrát, ty p***. Tady je. Chilleš? Chill. Záda, záda. Kámo, dobrý, to co je za dropy, kámo? To lidi nejde. Jde nenokle, jo? Hej, díkle, ty zahrát. Já jsem zabil taky, jsme dva, poslední, je to jeden, je to solo týpek, já jsem taky za to jedno. Tady, zasta. Ježiš, on tady čupí za Raiden píkem v metalu. Dostal zasta. Díkle, ty zahrát, jsem badík, moc kafe, díkep. Díkla poslední sub streamu. Sorry. Ježiš, jste s***u matná, jestli ty k***o takhle. On je nahaj, je nahaj. Ne, tady je. Já mám. Ty bys nějaký unal publiky, no? Mě Valorant to má tlajzi. Já mám, já jdu. Kreklej. Pojď sama, pojď sama. No jako já taky ne. Kamaré to rozp***. Já jsem tě teď taky resl, ale. Počkej, ty sp***. Kam byla ta luzna, počkej. Zona D. Get the f*** out, burn zone. Čengy. Byla to luzna, jo? Byla to luzna, dosáhl jsem na který jen zmrt. Ten jeden jsem prohrál. Co jsi seš nejlepší, Valata? Ty jsi jiná mašina, ale. Kamo, bacha, chce nevypnout, já mám pocit, že se vypnout ty bíry, jo, po té lazáně, bacha. To je jedno, to už tady dávno nebudu. Kam to? Mě dropuje FPS, jak kámo, jak, já jsem si dneska stáhnul novej ten. Au, je to u mě, oba, jemno. Aha, to je velet. Už to kde jsou? Oni nás zabíhaj. Kam utíká ten zmok? Tady. Tady, zaboxoval se u mě. Stop. Stop. Nahit, ne? To už jsem jenom zabil, vole. A nevenku, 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 jo. Tak kde? Venku, jako tady zatím? No tady ne. Ježiš, proč má to jezdit. Zastal. On mi dal přes to. Sto. Tak má 10 HP, má 10. On mi dostal 90. Dostal 35 bajt. Nice. Retro se vymyslí. Retro. No.